Dobrý den. Školní den je poněkud odroslejšího žactva. Žactvo, já vás vítám. Pojďte dál, pojďte dál. To jsem si nevšiml. To jsem si vůbec zaklopil. Videa, který píše Nikon blog a kromě jiného psal a píše i o našem filmu, takže to je další. Moji manželku Janičku jste viděli dole, většina z vás. Nevíte její bezmezné trpělivosti, tak jsem rozvedený a dodělávám ten film o samotě někde pod mostem. Odpuntovat. Líp. A líp. Do kameňa. Nejvíc ušlapávanej, utlačovanej, odháněný člověk z celého natáčení je chlap, který ho jsem ani teďka nepředstavil. Je to fotograf, který, představte si, nevděčnější roli, než být fotograf při natáčení. Ano, to je pravda. Stoupne si, aby měl hezký výhled, hezkou kompozici, kameraman ho vyžene, že mu leze do záběru. To ne, zvukař ho seřve, že mu ruší zvukovou stopu. A začne mluvit na respondenta, aby se na něj podíval a já ho sezvu, že mi bere jako náladu a atmosféru respondenta, o kterou se snažím a usiluju. Přesto všechno udělal a dělá nádherné fotky z natáčení a se všema s náma je dál kamarád, nebo se tak aspoň tváří. Je to Jindra B. Tady to je on. Jindro, já se ti strašně omlouvám. Děkuji. Všechno, co řekně, je pravda. Že z Plzně. Vždycky mě vyžinou, nadávají mi a na konci se mě Petr zeptá. Doufám, že to všechno máš. Je to pravda, je to tak, je to tak. Už je to rád. To stačí říct. Vypadá takhle. Asi věci. Ano. Jde tam přiště ten dejný majitel. No jak si říkáte, sušilo tam. Kde ten majitel, který je tam. No. Já jsem říkal, jaký krasivý medvěd. A on říkal, mravice, líbí se ti? Já jsem říkal, líbí. On říkal, vazmi, jedno slovo řek, vazmi, ven, je tvůj. On předtím začal na Radově. Na takový ty fotelenici, Jirka se jednou přes a možná za stojí.
To zahočte, to není fotoaparát. Tento, jenomže ten originál, který je tak cenný. Takže tato dlažba to pro vás.